Tak ahoj všem, zdravím vás z našeho Kolnago Asos Pro Shopu. Otevřeli jsme si obchod a chodí nám sem lidi. Takže jsme si řekli, že bychom vám zkusili říct, jak to Asos vlastně myslí do tohle krásného počasí. Teď máme babí léto, občas je pak ráno mlha, tak někdy je to takový složitější se oblíknout. Znáte sami, že vás určitě všichni učili, že vrstvit a bohužel bych zrovna řekl, že to je často chyba. Takže bych vám tady jenom ve zkratce ukázal, jak je to na aeropodzim. Takže základ, když přijdete ke skříni, je vždycky spodní tričko. To je alfa omega všeho, protože to máte na těle a to bude určovat ten odvod toho tepla, odvod potu a to, jak vám bude. Spodní trička na aeropodzim dávají smysl s dlouhým rukávem, s krátkým jenom v případě, že by bylo opravdu teplo, použili byste dres s dlouhým rukávem. Takže u Asosu několik teplotních vrstev, jak můžete vidět, 2-4, jaro, podzim, pak už máme 3-4, což je slabší zima, dá se to krásně kombinovat. Když máte spíš ke 12 stupňům, vezmete slabší tričko, když je ke 12, tak to silnější tričko, když je pak těm 16-18, tak vezmete slabší tričko a tím tu bundičku, kterou si pak vezmete přes to, jakoby trošku podoblíknete. Takže tričko je základ hrozně důležitý, mít kvalitní to triko, je to alfa omega. Druhá věc, kraťasy. Do tohle počasí už se nevozej lesklý letní kraťasy, zase jenom když je opravdu k těm 18 stupňům, ale vozí se kraťasy, když vám tady budu ukázat ten materiál, krásně zateplený, takhle kostička chlup, kostička vzduch, hezky to větrá a hlavně to zahřeje, vytvoříte si takový milimetr filmu na svý kůži a hra krásně vás to zahřeje. Máme tričko, máme kraťasy, teď by nám fouklo na kolínko nebo na celý nohy, takže pokud je teplejš, návleky na koleno, krásně pod ty kraťasy, silikon, který tam je drží, nic nesjíždí, krásně to sedí. Návlek na koleno zase se dá posouvat, buď to si ho dáme lehce pod koleno a tím odalíme víc lejtka, když je chladnější, sesuneme ho trošku níž, ten sval nám udrží teplo a zase nás víc zahřeje. Když je opravdu chladnější třeba ráno nebo když se pak vracíte, tak jsou návleky na celý nohy, zase v použití s těma teplýma kraťasama. To znamená, že máme kraťasy a k tomu návlek, který vlastně, když vám ukážu, se používá takhle, já tomu říkám rybářský holinky, protože jsem za mladá chytal ryby a vlastně vidíte to takhle, je to krásně, vyřízlí do těch třísel tady a když to otočím zezadu, pod kolenem zeslabený a na zádech reflexní pruh, krásně jste vidět, jak cestáři na silnici, když šlapete a lítají tam takový ty odrazky, jste krásně hezky vidět. Takže to máme spodní tričko, kraťasy a nohy a samozřejmě pak jsme nahoře. A tam je to možná trošičku složitější, takže tam bych vám ukázal vlastně za mě takový dva způsoby, jak se oblíknout. Buď to máme jaro-podzim drezik, který když vám tady takhle zašustím, tak má vlastně tady windstopper. Ale už ne na břiše, protože v této části vlastně se vám potkává tričko, kraťasy a ještě bunda a není potřeba tam dávat windstopper. Kdyby tam byl, tak se pak potíte a máte všude tady v tom rozkroku a dole prostě jste zbytečně spocení. Takže buď to bundička, nebo můžeme říkat dres dlouhým rukávem, jaro podzim, a nebo se pak dá použít to samý, ale bez windstopperu, jenom látkový, ale musíte počítat s tím, že taková bunda sice lépe dýchá, ale zase profoukne. Takže, když se podíváte určitě na profiky, uvidíte nějaký videa, jak trénujou, tak většina profiků to kombinuje s vestou. To znamená, oni si vezmou slabý tričko, tu dvojku, třeba, ne to silnější, pak si vezmou teda ten dresik a poslední třetí vrstva výjimečně je vesta. Vesta je skvělá v tom, že najedete do kopce a můžete si ji rozepnout. Jo? Vyjedete na kopec, zase vemete bundu, zapnete ji a na sjezd zapnutí. Ochladí se, začne foukat, zapínáte vestu. Oteplí se, vyjedete ráno do práce, v 11 se rozepne obloha, je hezky, rozepínáte vestu nebo ji dáváte do kapsy. Super. Takže máme vršek, to je jaro podzim a poslední, co nám zůstává, jsou doplňky. A doplňky samozřejmě jsou různý podle toho, jaký je teplo, takže jaro, podzim, ponožky. U Asos jsou takhle hezky zateplený, jedna bílá, jedna černá. Když to nechcete kombinovat, tak si je takhle rozhodíte, máte si dvě bílý, dvě černý. A máte to, takže to je na vás. Pak máme na ty nutce, když vás mrzlo, buď to jsou špičky, to znamená, že vlastně, když si to představíte, že to je chodidlo, nasadíte jenom na špičku, tím si zavřete to chodidlo, který vlastně dechá ty tretry, kde jsou provětraný a krásně vám to uzavře tu špičku, nemrznou vám prsty. A nebo pak celý návleky, který zase musím říct chytře provedený vepředu, membrána neprofuk, nahoře jenom síť, oblíkají se zvláštně, to znamená, vy si sundáte botu,
navlíknete si to tak, když si představíte, že to je chodidlo, protáhnete rukou na kufr, pak teprve oblíkáte tretru a když máte tretru, tak si vezmete, jenom přetáhnete si ten náhled přes patu, pak vezmete špičku a přetáhnete si to přes špičku. Máte to vlastně takhle. Výhoda strašná je žádný zip. Neroztrháte ten zip a nedře vás do nohy. Skvělý provedení, musím říct, že se divím, že už to dávno nikdo nevymyslel. A pak máme vršek. To znamená buď to čelenka pod přilbu, nebo čepička, abyste se trošku zasmáli. Plavecká, jo. Super, vypadáte trošku jako, no, to nechám na vás. Ale pod přilbou se nehrne, krásně tam můžete dát, máte uši schovaný, hezky dejchá. Takže to je varianta trošku teplejší. A nebo nákrčník. Ten si oblíkat nebudu, ale funguje to, nebo můžem. Funguje takhle, když jste citliví na ten krk, tak fouká, buď to si to necháte takhle, nebo dáte jenom přes bradu, anebo můžete i klidně takhle přes nos, když jste hodně, i přes ty ouška a takhle. Takže to je nákrčník. No a pak samozřejmě rukavičky, podle toho, jak je zase vedro. Tohle jsou jaro, podzim, pak může být slabší zima, to je záleží, jak jste zmrzlí, někdo vozí jenom krátké rukavičky. Takže tohle asi je tak v cukuletu, jak bych vám řekl, jak se oblíknout. Hlavní věc na závěr. Ideální je vždycky mít dvě vrstvy. Do každého počasí existuje oblečení, kdy mít jenom dvě vrstvy. Jakmile začnete vrstvy, to se vás možná učili odmala, stane se to, že vytvoříte spoustu teplných mostů a všechna ta vlhkost zůstane na vás a nevětrá ven. Takže dvě vrstvy, jenom v případě, jak jsem ukázal, když máte vestu, to je třetí vrstva, kterou můžete rozepnout a zavřít. Nikdy ne víc. Jestli vás učil něco jiného, tak je to špatně. Dvě vrstvy zaručují, že zůstanete v suchu. Když zůstanete v suchu, budete v teple a všechno bude OK. Tak se těším příště. Ahoj.